Ježíš, ten smrad, fuj. Ahoj. Zdar. Ahoj, chlapec. Čau. Tady sedím. Ano. Hej. To je tvoje místo uprostřed. Vy, kolem kterých teď Petr procházel, tak jste to zcela jistě cítili. Tady to cítíme všichni. To je strašný smrad. Tatele, od čtvrtka putuju sem, jo? Ano. Ještě doma jsem nebyl, jedu do Tiki Takaro. Je to vidět. Jsou rád, že mám flek, protože jsou tady hosté, kteří určitě mě zastoupili. Přesně tak. No. Na té židli taky bude flek, až se zase zvedneš. To je jasný. Ale zastoupil tě třeba Pavel Horvát, byl tady dvakrát. Slyšel jsem, že byl výborný. Takže se bojíš. A to je v pořádku, jako, že konkurence musí být, ale samozřejmě já věřím, že až tady zase několik set lidí urazím, včetně tebe, Tome, tak bude zase dobře. No. Kolik jsi schodil? My jsme se o tom bavili. Myslím si, že jsem shodil 18 kilo přesně. No. Ty vole. Já mám pro tebe dárek. Ty vole. Je to jeden chlebíček. To je stropa. Ale pořádnej, mega chlebíček. Je tam i ten Vlašák, je tam všechno, co tam být. Takhle to má vypadat. Vlastně proč nedělají takovýhle verze velký? No, jo. Už je začala dělat právě. Paráda, ale samozřejmě chtěl bych si to trošku udržet. Jo? Mm-hmm. Jinak to je Backstreet Boys, nebo co to je tady? No. Lake Malawi se jmenuje. Jsou nažehlení, ty vole, dívej se, jak jsou učesaní, to normálně lunetik, jo, druhé. Nebo... A skoro stejně hubený jako ty. Hubení jsou možná ještě víc, kuci. No, takže kamaráde, děkuju všem, co se podělili na tomhle dárku a akorát mám teda problém, přátelé, všichni, jsem to chtěl říct, samozřejmě ten fotbal jsem úplně tak jako neprojel. Ano. A přijde mi, že jsem se vrátil jako hloupej. Ne, že bych předtím byl nějaký atomový inženýr, ale... Právě. Jako, nějak mi to tam člověče nejede, no. Ne, a teď vážně, sáhnul jsi snadno, opravdu? Ale sáhnul jsem si hodně, protože člověk vylízá z nějakého komfortu a tam prostě nejíš, nespíš, je ti strašně smutno. Hmm. Co ještě prší, často prší tam. A vlastně hraješ tam jakoby ty souboje o to jídlo a když ho nevyhraješ, tak seš jako psychicky hrozně jako zlomenej. Ako když to třeba zaviníš. Jo? Vlastně já jsem se vyhodil vlastně sám, protože jsem nezvládl souboj o tu imunitu a dostali jsme se na kmenovou radu, kde vlastně mě prostě jako prostě jsem byl odejít a ten duel, který jsem prohrál, tak jsem prohrál taky jakoby z fyzického hlediska, protože jsem to už prostě nedával. Já jsem úplně byl tak, že 5 metrů, když jsem chtěl jít třeba pro kokos nebo pro dřevo, tak jsem si musel sednout a normálně prostě si odpočinout. Já jsem byl úplně psychicky, já nemám vůbec žádný svaly, než bych teda předtím měl. Ne, ale nemáš ani ten tuk. Escobar je pořád jako dobrý, ale je na tom dobře. Ne, a Tomáš je úplně vyděšený, když ne, to vidí. No, on... Já jsem... Petr se mě ptal, kolik si chodí, já říkám 20 kilo, no, takže jsem se trefil, no, ale jako vypadáš dobře. Takhle si tě pamatuju v Brně a na Žižkově, když jsi hrál ligu. Hmm. Když jsi dal ten gol roku. Víš, lidi si mě pamatují ze Žižkova, tak je hezky. Ale... Jo? No, tak... Hlavně jsem, tam si tě pamatuju. Já jsem rodák ze Žižkova. Mimochodem, po kom se ti stýskalo teda, když to nakoušel? Ale mně se, jako, když opomenu rodinu, logicky, tak se mě stýskalo, vole, i po tobě, ty vole. No tak. Fak, po vás, přátelé. Ale Míňo to prej sledoval. Každý díl. Jo, on, každý díl on to má rád. A já se ti nedivím. Je nějaký... Ale kvůli tebe. Tak já si... No přesně, je nějaký oblíbený já. Dobře, děkuji. A jak na tebe působil? Ne, super, jakože zvládl to, len... Potom jeho bylo fakt luto, jak víme všetci, no. Že má rád papať. A ještě doma priateľke hovorím, že uvidíš, teraz zmenil kmeň a začnu vyhrávat ty červený. Bác, aj tak bolo, no. No. Fakt mi ťa bolo ľúto. Jako ještě, jako to můžeme ukončit a věnovat se fotbalu. Já jsem 37 dní vlastně fakt jako nejedl a měl jsem 2 brambory. To jsem tam ohodnotil, ty vole, čemu my tleskáme, 2 bramborám. No, představ si, že vyhraješ 2 brambory, já jsi šťastný. Ty jsi hlavně šťastný, jak je za 2 minuty sežereš, jo. Jeden hodok jsem měl, jednoho mafina a kousek dortíku. A trošku rýže každý den prostě ne. No hrozně. Ne. Kluci, co na to říká, jako dovedete si představit sebe sama v takové soutěži? No, jako musí to být hustý, no. Musí to být hustý a mně se líbí, já jsem surfař a jako mám rád oceán, mám rád vlny, zajímá mě to pláž a tak dále. Ale nedokážu si představit, že bych 37 dní nejedl, to bych asi no, já měl jako... nejkrásnější bidet vole na světě, že jo. My jsme chodili kakat do moře. Tam nebyl záchod, že jo. Tam nebyl záchod, jo. A když se ti chtělo ve 3 ráno, jak tady mluvíš o té pláži, jo,
tak prostě nechceš ve tři ráno ten kokos ze sebe, protože to ještě má, jak má to v sobě ten tuk, tak je to mastný. A tam nemáš toaletní papír, takže jedeš bidetem, že jo? Já jsem si říkal, že nemusíš úplně jako do detailu. Já jsem vám to, přátelé, chtěl říct, abyste jako viděli, jak se tam žije. Protože já jsem se o té soutěži vůbec nic neinformoval. No. A mě říkali, tam se chodí na hotel, tam se chodí, tam máš tojtojku, tam máš úplně všechno. Ty vole, nemáš tam ale vůbec nic. Aha. Ale vůbec. Tomáši, tobě to nenabízeli? Nabízeli, právě mi to nabízeli a já jsem to odřekl, já jsem to věděl, proč do toho nemám jít a právě si myslím, že na úkor mý osoby tam jel Švanci, takže... Přátelé, já bych chtěl říct, že zaplať pánbu vůči Survivoru a všem lidem, co tam byli, že tam Tomáš nejel, protože ten by třetí den 4 lidi zežral a asi, vole, další 8 by zmlátil. Asi jo, no. Počkej, to není to jako, na tohle to je šílený.